večer. Znáte to, když na vás takzvaně přijde mlsna? Když máte na něco chuť a úplně přesně nevíte na co? A děje se to většinou večer? Česká televize došla k názoru, že tu a tam na vás tenhle stav může přijít i v oblasti televizní zábavy. A to je pak nejlepší otevřít špajs. Česká televize takový špajs má. Tuším, že mu říká depozitář. A my se tam asi tak třikrát do roka mrkneme. To víte, je to jako ve špajzu. Ne všecko může být úplně jedlé, něco už může být taky drobně navinulé, ale zase na druhé straně něco se může pěkně proležet a uzrát. A pak jsou samozřejmě takové suroviny, se kterými se nestane vůbec nic. Jako například cukr. A tím my dnes začneme. My začneme sladkým, my začneme tím nejsladším, my začneme ženou. To je téma, které nesklame, téma, které neurazí a téma, které se nekazí. Takže já bych prosil kočky na scénu. Hej kočky, dneska máme svůj den. Já. Tak vemte šmuky, šperky a den. Já. Když kocour zmizel s večerem lovit myši někam na medík. My mu tu rozkoš neberem, víme, že je lovec učedník. Dnes kočky hned tak nepůjdem spát. Já. Nač věčně smejčit, žehlit a prát. Já. Když to dnes trochu přeženem, přijde ráno, neví dáno čas. A pláru přesle koženem, čukrem si s každým kořenem a bílý myšky proženem já. Hej, kočky, dneska kamu nechrám. Když kocour večer nekazí nám. Když je z těch, co jen hudrujou, pošleme ho třeba do Ema. Kočky pudrujou, v týmu tak uspívá Mickey Mouse. Tak hajdy, berme útokem sám. Můžem se kočky kočkovat dál. Kocour má srdce jako lev, tak mu rády dáme a nie. Vždy všechno může přebolet. Hej, kočky, vemte na to je. Dnes máme jednou za sto let. Všem smutkům a je. Dnes máme jednou za sto let pré. Prostě žena to je... Moment. Pardon. Já vám povím zajímavý postřeh. No. Uvědomte si, prosím, že žena může člověka nejenom jaksi nakopnout nahoru, povznést ho výš. Až ke hvězdám. Až ke hvězdám, někdy ano. Citát, znám citát.
Za věčným ženstvím jsme neseni výš. To je nádherné. No, ale Goethe. To je krásné. Goethe. Prosím? Goethe. To je co? To je jméno. Goethe. Čí? Ale... No jeho Goethe, znáte. Neznam. Ale znáte. Neznam. Johann Wolfgang Goethe. Neznam. Eine kleine Nachtmusik. A, pa. Tak, no. Tak. Ano. Dobře, na jedné straně žena může povznést, může výš, k výšinám, ano. Nad oblačným výšinám. Ale na druhé straně, pozor, může žena srazit člověka dolů, do propasti. Do propasti, ano, ano, může. Ano, no jo. To je tak, když jsme vznášeni k hvězdám, tak je to vždycky dílem ženy. Ale jsme-li dole, je to vinou nás mužů. Ano. Ano, prostě je tady žena, která bych řekl, obohacuje společnost. Já bych to řekl lépe, jestli byste dovolili. Samozřejmě, řekněte to lépe, ano. Já bych řekl přímo, že žena kultivuje. Ježto. Žena kultivuje lidstvo, člověčenství. Kam vy sáháte pro ta slova? Žena kultivuje společnost. Ano. Ale pozor, nejenom společnost. Žena kultivuje dokonce i společnost v malém. Ano, takovou... Vezměte si to, čemu se říká pánská společnost. Ano, muži sami mezi sebou. Jo. To nikdy není. Nemám to rád. Já to strašně nemám rád. To je vulgární, ordinární. Padají nechutná slova. No, je. Například tuhle, jak jste řekl to... Neříkejte to. Ne. No, já bych to ani nevyslovil, ale... No. Vy jste to řekl. No. A vejde žena a najednou se slova pročistí, vyjasní, zduchovní. I vy jste zduchovněl, jak vyšla ta blondýna na vás. Já jsem říkal krásné věci. No, potom jsem říkal krásné věci. To tady řekněte. Jak jste říkal třeba, ty věci byly hezký, co jste říkal, všem ty myšlenky. Ty neříkej. No. To já bych ani nepomyslel. No prostě předtím, než vůbec se žena objevila nejen v té malé společnosti, ale vůbec. Než se objevila vůbec. Kde byl muž? Kde byl? Kde žil? V jakém prostředí mezi zvěří? Ano. Já bych se nebál říci, že muž v té době sám byl dokonce jistým druhem zvěře. Tak. Neměl před sebou příklad, neměl na sebou ideál, vedle sebe vzor. Ale všichni by byli takoví. I my dva bychom byli tací, věřte mě. Kdybychom žili stále mezi samými nosorožci a hrochy a krokodýly a tchoři. Ano, pouhým okem k nerozeznání. I pouhým nosem. Tak. Ano. Ale naštěstí je tu právě žena, která... Žena, která nás provází celým životem. Celým životem. Od kolébky ke hrobu. Ano. Kojí nás mateřským mlékem. Balí nás, aby nám nebylo chladno. Přebaluje nás, aby nám nebylo mokro. Pak nás převede na stravu tuhou. Někdy dokonce velmi tuhou. Ano. Učí nás používat prvních zoubků a prvních příborů. I posledních zoubků někdy. Ano. Nebuďte osobní. Ne. Ano, žena prostě kultivuje. Ano. To si řekněme přímo, žena kultivuje. Žena z nás prostě činí lidi. Lidi, to jste řekl velice hezky. Hezky jste to vyjádřil. Víte, žena nás, bych řekl, učí nejen v těch prvních dobách a rocích našeho života. Ano, ale pořád. Ale i později, pořád. Ale pořád. Pořád, jste řekl správně, pořád. To člověk je 50 a pak je mu 60, vám to jednou bude, nechci vás děsit. Ale pořád je tady žena, která říká, jak to chodíš do dveří, proč jsi nepřezul, tohle neber, tamhle to. Tohle odnož, tohle přijde. Vem si čistou košili. Ano. Tuhle krabatu si neber k tomu saku, jak to sedíš u stolu a jak se používá příbor, pořád nás kultivuje. A v tom je ta krása. Nádhera života. Prostě nebejt ženy, tak si to přiznejme rovnou, tak snad ani nejsme. Nebýt že to ne, bychom se určitě nebyli. Nebyli. Já myslím, vážení příteli, že bychom to měli završit tím, že bychom vyslovili takovou definici. Ano, udělali bychom úhrn svých myšlenek. Úhrn. Ano, měli navrhuji bychom definici. Já navrhuji více. No. Měli bychom vyslovit díky. Díky. Lásku. Vděčnost. Obdiv. Hold. To je to pravé slovo. Je velmi důležité. Velmi vzát hold, ano. Hold je velmi důležité. Velice, tak hold se nedá nic dělat. Vyslovíme hold. Prosím. Já bych to řekl tak. Já taky. Žena bez muže... Ještě? Ano? Žena bez muže je žena. Ano. Ale muž bez ženy není nic.
Není nic, ano, není nic. A teprve příchodem ženy k tomuto nic. Jo, vzniká muž. A teprve spojením muže a ženy vzniká co? Člověk. Celý člověk. Já vám děkuji. Já vám gratuluji. Vám. Muž byl spojen s ženou, jak proud řeky s břehem, jak mráz s prvním sněhem, jak s jarem křik hnízd. Já po kolenou chci jít za tím jedním, jak strom stanout před ním, ten z něhož se dá jíst. Svět z párů se skládá, tak měj rád, a zem může rájem se stát. Kdo sám šel, ten strádá, tak měj rád, měj ráda, jen v páru máš páru se za dva prát. Tak stále jaká je, až ji zítra spatříš u pláže. Vzkaž jí, ať se na mě neváže, ať si pro mě vrásky nedělá. Je to moje holka Neres, mám ji rád na plnej cerec. Dneška přišlo o své jméno rodné, naivní to dítě hodné. Aneška je jaká je, tak mi náhle padla do klína. Ani černá, ani blondýna, někdy tak a jindy taková. Vždycky hádám, jak se zachová. Zřejmě nikdy, jak chci já. Prý, kdo nemá rád, má prý teda smůlu. Ten, kdo nemá rád, je jak plod bez hůl, jak bez ucha čván, jak bez pěny pivo. Bez ucha čván, bez pěny pivo. Cukrem si solí a všechno zasmolí, kdo nemá rád. Ten, kdo nemá rád, toho nemám ráda. Ten, kdo nemá rád, si na rakev střádá. Je růže bez trní, je bez šimla úřad. Ať napřed budu, než dostat obudu, co nemá rád. Zkušenosti nám raděj, nechme těch formalit, těch užijem habaděj, až rok či dva budeme hledat byt. Jen ten, kdo má rád, tomu karta padá. Jen ten, kdo má rád, jen toho mám rád. Ty vesmír si můj a ty si můj Einstein. Lidi jsou lidi a do lidí vidí jen, kdo má rád. Kdo je? Redaktor Kalous ze Světa v ilustracích. Okamžik. Hned to bude.
okamžik, prosím. No. Tak. Dobrý den. Prosím, pojďte. Děkuji vám, paní doktorko, děkuji vám. Prosím, pardon. Hluboce se omlouvám, prosím, že ruším tak časně a ještě k tomu v neděli ráno. Ale to nevadí, já stejně brzy vstávám, prosím. Ale to víte, taková novina, taková zpráva. Ano, já nechápu. Věřte tomu, já sama jsem se to dozvěděla teprve včera. Jenže to vysílali v noci všechny stanice. Ano. Nobelova cena. A udělena naší vědkyni. No. Dovolte, abych vám upřímně blahopřál. Děkuji vám. Promiňte, děkuji vám. Ale věřte tomu, já jsem ani nečekala, že já to nemůžu pochopit. Já to vzácná opravdu... skromnost, ale s tím teď budete muset skoncovat. Nepochybně dáte tiskovou konferenci, že ano? To budu muset. No samozřejmě, film, rozhlas, televize. Vždyť na vás budou upřeny oči celého světa, paní doktorko. Ale to jsem nechtěla. Já jsem nečekala, že to... Takže já jsem první. Já jsem skutečně první. Naše redakce přinese první interview s naší první nositelkou Nobelovy ceny. Dovolíte, abych se posadil? Prosím, jo, tak. Děkuji vám mnohokrát. Já bych vám, paní doktorko, položil několik otázek. Jak vlastně došlo k tomu vašemu kolosálnímu objevu? Hermínko! Ano? Já zase nemohu najít ani jediný čistý kapesníček. Promiň, Oskary, ale máme návštěvu. To je... Kamilku, to... Redaktor Kalous ze Světa ilustrací. Promiňte, že ruším tak časně ráno. Ne, vůbec nerušíte, ne. Já už jsem dávno vzhůru. To Hermínka dneska rušila s tím svým Luxorkem, víc? No to nic, ale já jsem ani nepíp. Já jsem ani nepípl, protože dneska má opravdu veliký a slavný den. Já znám, mám z ní strašnou radost. My máme všichni radost. Ano. No tak se posadíme, ne? Ano, děkuji vám. Děkuji. Prosím, Kamil. Moment, uděláš nám přece kávičku, miláčku, ne? Ano, zapomněla no, jsem. Já jsem totiž ještě dneska nesnídal. Miláčku, já jsem tě nechtěla budit. Aha. Neměl bys si pojem kouřit, zlato? Já vím. Kafičko bude hned. Co? Tak co byste potřeboval? No samozřejmě rád bych se dozvěděl to nejzajímavější o vaší paní, o její práci. A také něco ze soukromí. Ze soukromí byste rád, no. A taky napište, že jako žena je jedinečná, ano? A jako člověk světová. Ano. A to odjakživa. Odjakživa. Kamile, prosím ano? Tě, já mám jenom bábovku, nebudeš se zlobit. Ale prosím tě, proč bych se zlobil? To nemůžeš takhle prosím. Před panem redaktorem vždyť. Přece já nejsem žádný primitív, abych dával vedle sebe bábovku a Nobelovu cenu, že? Voda už se vaří, kávo. Ano, vaří se voda, výborně. Můžu vám taky položit ze soukromí nějakou otázečku? No prosím. Míváte taky v neděli k snídani jenom tuhletu kupovanou bábovku? Ne, náhodou ne. Žena je chirurg, víte? A má tu manuální vzručnost, takže peče. Peče? Ano, peče. No to vám závidím, příteli, to vám závidím. Tak, tady je kafíčko. Ano, tak vidíte to? Kafíčko je tady. Děkuji vám, děkuji. Děkujeme ti, drahoušku. Kafíčko je tady, ale cukr tady není, pusinko. No, zapomněli jsme cukříček zase, no, jistě. Ne, ale nemáš se za co omlouvat, miláčku. My víme, že máš v hlavě daleko podstatnější a důležitější věci. Ovšem, lžičky si zapomněla taky, že? Ne, ty jsou tady, Kamile. Jsou tady, no. Jsou tady, ale to paručku máš nějak tak nažízat do držky. Kamile, já jsem odpuste, má velký den prostě, no. Promiňte, ale jak vás tak sledují, tak ano. Vám velmi závidím tu vaši rodinnou harmonii. Ano, harmonii, to jste řekl velice krásně. Mohl bych si udělat snímeček, prosím? No prosím, můj byt je vám k dispozici. Ne, já myslím vás. Tak jak jste, prosím, v tom domácím oblečku? Počkejte, a není to příliš negliže? Ne, to je všechno v pořádku. Taky, drahášku, tady máš... Moment, miláčku, pozor, lezeš nám do záběru. Promiňte, prosím. Děkuji vám. Škoda, že jste to nevzal potom, já jsem se nádherně smál. A mně to stačilo, ten úsměv byl dokonalý. Ano, pojď, miláčku, už můžeš, ano, pojď, už můžeš, no. Tak to vidíte to, no. A zase taková, řekne se, maličkost, že? Ale Hermínka nemůže... Hermínka, nositelka Nobelovy ceny, nemůže pochopit, když se cukr dá do kávy dodatečně,
že káva vychladne, protože cukr ke svému rozpouštění potřebuje nesmírnou spoustu kalorií. Já vím, je to taková maličkost. Ano, prosím ale... tě, odpust mi to, ale já jsem ze všeho tak vyjevená, zvláště. Vyjevená, no tak každý jsme nějaký miláčku, to přejde. Paní doktorko, no. Muž formátu vašeho manžela takovou maličkost lehce překousne. Slyšíš? Já mám nápad. Ano. Co kdybych to interview nazval Manžel slavné ženy? Co říkáte? To je přece báječný nápad, ne? No já nevím. Ne. Co myslíš, Kamile? Co myslím, že já snad ani, že hlavní přece, že... No ale víte, že to není tak špatný nápad? Víte, že to je dokonce výborný nápad? Hermínko, můžeš zatím do kuchyňky si umýt nádobí a my to tady s panem redaktorem dáme pěkně dohromady. Ano. Tak to byl Lubomír Kostelka, Jiří Cízler a samozřejmě paní Karolína Slunečková, herečka, která opravdu dělala čest svému jménu. V seriálu Kamarádi mi hrála matku a musím říct, že jako televizní matka byla opravdu strašlivá. Taková ta matka, která vás stále opečovává a dává pozor, abyste se někde neumazali. Ovšem to měla v roli a všechno to končilo chvílí, kdy režisérka řekla stop. To je mnohem lepší případ, než když hrajete s partnerem, který je roztomilost sama, ale až když se ozve kamera a slovem stop, to naopak všechno končí. Teď ovšem začne taková směs písniček, ve které se nejdřív představí zpěvák žijící ve Spojených státech na Floridě, toho vystřídá zpívající baskytarista, žijící ve Švýcarsku. A také uslyšíte tenora, který je po světě známý jako Die Goldene Stimme aus Prag. Co je na nich zarážející, je fakt, jak bravurně vládnou všichni tři češtinou. Hezký žen je stále víc a víc, ať nezrelé či zrelé, sem z nich vedle dá se říct. Hned červená, hned pletno začnu tát. Jak mám si vybrat jednu holky, já mám všechny rád. Jen já ne. Ty jejich oči jsou modravé a bílé blůzky tak lákavé. Pak o dobrém to pranic nevěští, až jednou ďábel způsobí to neštěstí. Nic s ní není. Divoká španělka, francouzka, šarmantínka, žá je stej riskantní. Nic jí není, na kterou z vás vzpomínám teď víc, na kterou z vás netroufám si říct. O lásky mé, čas mě táhne k vám, váš smích i plán. Měl jsem rád a mám. Jen já ne. O lásky mé, čas mě táhne k vám, váš smích i pláč, měl jsem rád a mám. Jen já. Neruším náladu. Bez svýho, tak to řekněte, máš to bych nerad, jak si jde. Ač chápu, že když někdo čte, že nechce být rušený, že jo, to je samozřejmě. O, buďte klidné, já vás rušit nebudu, máš to vím, jak to, jaký to je, když je někdo zabraný do novin a někdo mu přitom pořád něco povídá, že jo. To je, no jo, to se, buďte klidný. Jo. Jo, tak vy ruštíte křižovku, jak koukám, co?
Kdybyste potřeboval něco vědět, tak se zeptejte, já vám to řeknu. To se nestýjte, se zeptejte. A že to luštíte bez tušky, křížovku bez tušky, čověče. To je poprvé, co vidím někoho luští křížovku bez tušky. Kdybyste potřeboval tušku, tak si řekněte, já vám půjčím. To je šachová koncovka, pane. Jo, takhle, no jo. Cože to je, říkáte? Šachová koncovka. Jo, takhle. A odsaď to vypadá úplně jako křížovka, odsaď. Není to náhodou křížovka, pozíšte? Co? Já se musím vědět, nad čím se myšlí, ne? No jo, to musíte vědět, ano. A nad tím se musí přemýšlet taky, nad tím. Nad šachem vždycky. No, nad šachem to jo, ano. To bych se skoro sám rád podíval na tohleto. No. Umíte taky hrát šachy? Šachy? No. A víte, že ani nevím šachy? Jak to, že to nevíte? No tak já to ještě neskoušel. Ale to já bych vyluštil, co pak to není problém. Já mám trénovaný mozek, pane. Určitě na jiné věci, než na nějakou šachovou francovku. Koncovku. Nebo koncovku, no. Co myslíte, pane, například, když máte takovou bokovku jako já? Co to vyžaduje za mozek? Jakou bokovku? Bokovku, no. Paničku, bokem, tak. Tak, jo, to mám. Víte vy, pane, co to chce? Za hlavu vymýšlet pořád nějaký fígle a tak, aby se to ten její moula nedověděl. Víte, pane, taková panička, to nejsou jen tak nějaký šachy, že jo? A kohorta moje, to byste koukal. Kus, pane, to byste koukal. Ta dovede rošťačit, víte. Dáša. Dáša šá. No tak, Dáša šá. Já jí říkám Dáša Šá, ale ona se jmenuje Dáša Šaldová, víte? Ale já jí říkám Dáša Šá, páč to víte, to je tajný, jo? Takovýhle věci se nepovídají kolem, aby se do ten její moula nedověděl. Poslyšte, to dá hodně vymýšlení, víte? No to víte, že jo. To chce přesně vědět, že jo, kdy, kde a jak a co a tak. Například, když on, ten její moula jde na šachy, víte. Na chodě hrá taky šachy, je na šašíra. No tak musím přesně vědět prostě, že vzduch je čistý, že jo, a že... Chápete, ne? Chápu. Poslyšte, to je ohromně zajímavý, co mi tady povídáte. No jo, vy jste v tom zřejmě úplný amatér, co? Nebo to já bych vám mohl poradit, jestli potřebujete takhle v téhle věci. No, dobrá rada na zlato, jak se říká, že? No, no, chcete poradit v téhle věci. Tak si pamatujte, že záleží vždycky na vaší inteligenci, jak to s tím moulou sehráte. To chce vždycky něco vymyslet. Chápete? Jo. Já nevím, jestli jste si všiml, jak jsem tady něco zaškrt. Tadyhle na plakátě. Všiml jste si? Já myslím, že jsem si všiml. No tak vidíte, to mám takový systém, jak to s tím troubou se hrát. Jestli chcete, já vám to ukážu, jestli no, máte zájem. No, to by mě zajímalo, skutečně. Poněvadž to, poněvadž to víte, psát nějaký psaníčka, kde se sejdete, nebo tak, že to nemá cenu, až by to taky ten její moula mohl dostat do ruky, že jo, to je samozřejmě. Já to mám vymýšlený docela jinak, dávejte pozor, pojďte se. Chcete poradit, že jo? No, no. Tady je kinoklub, kde hrajou každý jiný film a ona bydlí přesně tady za rohem, víte? Jo. A ona... Já musím dávat bacha, aby on to náhodou neslyšel. On bydlí taky tady za rohem, víte? S ní tam bydlí, víte? On to má být nějaký velký chlap, silný, něco asi jako vy, tak to víte, musím dávat. No, a ona má takovýho psa, víte? A psa, takovýho pejska má malýho, takhle malinkýho pejsa, tak má jednobarevnýho dogu má skvrnitou, takhle velkou dogu,
kterou chodí venčí každý den tady kolem kina, kde vidí krásně tady na plakáty, chápete? Ona teď tady musí taky každou chvíli kolem, kvůli tomu venčení. A teda ne sebe chodí venčit, ale tu dobu sebe. A půjde tady kolem a nenápadně se jako podívá tady na plakáty a co uvidí? No, co uvidí? Hajde pozor. Že jsem tady zaškrt 23, což je dneska 23, jo, jo. A tady jsem zakrouškoval ve 3 hodiny. Tu ránu ona okamžitě ví, že na ní dneska ve 3 hodiny čekám tady v parku, když ten její mamla zahraje zrovna šachy. Vymyšlený, co? Jo, jo. Žádný dopisy, že jo, nikdo mě nemůže nafackovat. Jo. To je všechno, je to tajný. A ten moula se to nikdy nemůže dovědět, hleda, že bych mu to řekl já sám, že jo. No to je přímo geniální. Tady. To musíte mít tady, pane, depak nějaký šachy nebo nějaký koncovky. Depak to víte. Hledajte, tady to je ona tady. To je ona s tou dobou tady. To je kus. Teda ne ta doga Dáša, myslím. To je kus. Je to jako bílý, jako bílý. Dost! Vy si klidně můžete nechat. Dášo! Domů! To je u vás... Mamlas, moula, hašašíra. Tenhle příběh je pravda a s ním svůj klobouk, jestli jsem vám lhal. Že jsem potkal jednu dívku a tu dívku jsem si za ženu vzal. Zní to jak pohádka z oříšku královny map. Že si báječnou ženskou vzal jeden báječnej chlap. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak maj báječnej život plnej báječnej dní bez úprav. Celý den jen tak sedí a popije jí šatné rypa. Když si báječnou ženskou a vezme báječnej chlap. Když si báječnou ženskou a vezme báječnej chlap, tak maj báječnej život plnej báječnej dní bez útrat. Celý den jen tak sedí a popije jí šatné rypa. Když si báječnou ženskou a vezme báječnej chlap. Škoda, škoda, že se s tímhle báječným chlapem můžeme setkat už jenom v televizním archivu. Nicméně věřím, že touhle dobou někde popíjí své nadpozemské Chateauneuf du Pape a určitě to bude dobrý ročník. My teď opustíme to téma ženy a budeme se věnovat tématu dopravy. My popojedeme. A já bych hned z kraje rád předeslal, že většina těch scének i písniček bude o železnici. My tedy začneme v automobilu, ale pak hned přejdeme k železnici. A chtěl bych říct, že železničáři budou mít těch scének nejvíc, budou nejdelší a nejveselejší. Já doufám, že to zástupci ostatních způsobů dopravy pochopí. To víte, my si taky nechceme dělat žádné problémy a znáte to, jak to chodí. Dneska na to zapomenete a zítra už to nepojede. Takže my tedy začneme v nákladňáku, ale pak hned přejdeme k železnici. Jedu velmi rychle, jedu ostře, jako kdybych prchal kosenostře. Na dopravní vyhlášku já ale dbám, 14 kubíků na korbě mám, ano, 14 kubíků na korbě mám. Lojzu kubíka a Bedu kubíka a Čendu kubíka a Edu kubíka a Frantu kubíka a Honzu kubíka a Ferdinand
Jolanda Kubíka a Jardu Kubíka a Karla Kubíka a Láďu Kubíka a Vencu Kubíka a doktora Oldu Kubíka a Rudlu Kubíka a Vendelína Kubíka. Po desáté bylo by už pozdě, bojuju o sekundy, 14 kubíků já musím složit v restauraci u Rotundy. Alojza Kubíků a Beda Kubíků a Čenda Kubíků a Eda Kubíků a Franta Kubíků a Honza Kubíků a Ferdinand Kubíků a Jarda Kubíků a Karel Kubíků a Láďa Kubíků a Venca Kubíků a doktor Olda Kubíků a Rudla Kubíků a Vendelín Kubíků. Před hospodou všichni teďka pláčou, slzy kanou na vyprahlou zem. Zbytečně jsem starý motor trápil, do devíti dneska měli jen. Chvílenku, prosím, já to zcvaknu. Ach, jo, jo, jo. Tak už jsi starý, Jando, napravdě. No, jak se říká, mladý muž a starý musí. Víš, musíme tam všichni. Kam, prosím? Tam nahoru, paní. Co pak Janda, ten už tam je. Já tam půjdu co nevidět. Jak na vás to koukám, u vás to taky dlouho trvat nebude. Sejdem se tam všichni. To nebude, pane, my jsme najeli na počítače. Váš požadavek sdělím prostřednictvím děrného štítku komputru a ten vás obslouží za setinu času, který by k vydání jízdenky potřeboval člověk, tedy v tomto případě já. Prosím jenom základní údaj, kam jedete. Paní, já jedu starému Jandovi na pohřeb. Ale Janda, to mě, pane, nic neříká. No to já se nedivím, protože on byl sice na ženský, ale na pěkný ženský. Mě rozšel, rozvrátil rodinu. No, tak to. A kamarád to byl. Paní Janda byl milionový kamarád. Co já jsem s ním všecko užil. Těch rozšťáren, co jsme nadělali. Paní, my jsme spolu prodělali celou první světovou válku. No celou, ne. Než byl raněnej u Haliče. Kam, prosím? Do nohy. Ale ošklivě. Ono to nebylo tak čistě do nohy, ono to bylo něco jako tady ten předěl mezi tělem a nohou, no. Ale já říkám, že do nohy. Představte si, a on se z té ošklivý šlamastiky, paní, vylízal. Vy dostáte takovou mordu, tak natáhnete bačkory na to tata. On ne. Teda on se z toho vylízal, to se jen tak říká, ono z toho vylízal nějaký felčan, nějaký kučera, taky mužek. Janda, vy jste byl odepsaný. Vy jste byl odepsaný, nemít tohleto železný zdraví, tomu řek. Pane, no, prosím. Já nemám zájem já, promiňte, ani čas se ano. Tady s vámi bavit o první světové válce a nemůžu no, ne, já jen tak, že jako. Já bych chtěla vědět, jestli chcete jízdenku, anebo ne. No, to je taková trochu divná otázka, paní. Já tady jsem v hale, tady foukák na vidrholci, stojím tady a čekám u jízdenkový pokladny, tak co bych tady asi chtěl než jízdenku? Paní, kdybych se chtěl rozšoupnout, tak nebudu tady okounět u vás a půjdu jinam. A rozšoupnu se jinak, to už zase já vím, kam bych já znám ty svý vodničky, tak už zapadá. No tak co, prosím? Ušetřete mě laskavě svých vulgárních výlevů a řekněte mi toliko, kam jedete. No prosím, já jedu toliko k carému Jandovi na pohřeb, paní, no. Děkuji za informaci a teď ještě maličkost. Kde pan Janda bydlí? Kde tady u vás, tak asi bydlej nebo štíci. Promiňte, chtěla jsem říct, bydlel. Vidíte to. To je něco jiného. Janda bydlel v Brně. No tak vidíte, mě stačí říct, jedu do Brna. Jedete do Brna? Jedete do Brna. Co by já dělal v Brně? Nikdo mě neposílejte, paní. Já jedu starému Jandovi na pohřeb. Musel byste v Brně
panu Jandovi na pohřeb, ne? Kde by ho tam toho Jandu sehnal, nebo co? Vždyť jste říkal, že pan Janda byl z Brna. No to byl z Brna, já jsem taky z Brna. Rodáci z Brna jsme, tam jsme jí chodili s Jandou do školy. Furt dvojky z mravů taky. Jenže potom po škole on se odebral do Olomouce. A... No tak dobře, tak do Olomouce. Co do Olomouce? No jedete do Olomouce. Co vy děláš v Olomouci, paní, kdybyste mě nechala domluvit, soustřeďte se, prosím vás, buďte tak laská, od toho jste tady, abyste mě vyslechla. Skončili jsme školu a on se vydal do Olomouce, k tetě, poradit se, co dál, co v životě, rozumíte? Protože já jsem o tom neřekl. Janda byl sirotek. A když je ztratil záhy, to tenkrát rostlo to léto tolik hůb. Příbuz mu vůbec žádný neměl. Říkal jste, že měl v Olomouci tetu. Já jsem říkal, to on vždycky říkal. Ale prosím vás, taká to asi byla teta. Kdo ví, co tam mezi nima byla, když to znáte, tyhle. No dovolte, pane. Co pak? Je, promiňte, já jsem se nepředstavil. Já jsem Kulajda Alois, těší mě Kulajda mé jméno. Pane, to mě nezajímá, mě zajímá. Počkejte, paní Bograni, vás to nezajímá, protože vy nevíte, že Kulajdů jsou dvě větve. Jedna větev pochází tamhle z jižních Čech a ta druhá větev z jižní Moravy. Já jsem ten větev z Moravy, víte? Já beru na zřetel, že jste hluboce pohnut náhlým odchodem svého nejlepšího přítele, pane. Děkuji. Kulajda. Já vám, paní, děkuji za ta krásná slova. Ale musím vás upozornit, to nebyl můj nejlepší přítel. Můj nejlepší přítel byl Fafejta. Arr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 r
Šišky a mě tím cpála. Vůbec nezajímá. Mě zajímá, kam jedete. Kam? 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 Pani, nemáte vy něco s ušima? Já jedu starému Jandovi na pohřeb, na pohřeb, na pohřeb. To tady už každej ví kolem, a vy ne? Vás, pane, nemáte strach, že vám ujede vlak? Vždyť vy ten pohřeb můžete zmeškat. Pani, já mám Makovici v pořádku. Já přece vím, že tady není jenom jediný vlak. Ujede tenhle vlak, tak si počkám na druhej, ne? A přijedu tam pozdě, no proč ne? On Janda nebyl taky nijak moc na přesnost. No tak co? No tak co? Ale pochopte, že tady denně prochází tisíce lidí a kdyby každý z nich... Jel Jandovi na pohřeb, to by byl ten pohřeb 4 dny. To by koukal Janda, že ani ty lidi nezná, víte. Pani, co je vám? Pani! Poslyšněte, paní, teď upřímně, já vás tady pozoruju dlouho, nemáte vy pocukaný nervy a něco se štítnou žlázou. Paní, můžu já vám nějak pomoct, osvěžit vás nebo něco? Ano, můžete. Jak? Můžete, když mi řeknete, kam jedete. To vám pomůže? Ano, to mi pomůže. No tak, paní, poslouchejte dobře a opakujte po mně, já jedu starému Jandovi na pohřeb. Do flítku, pístku, paní, já vám to neřekl, opravdu. Ne, to jste mi neřekl. No, protože kdybyste mi to byl býval řekl, tak bych vám byla řekla, ano, že to jedete autobusem z nádraží Praha Florence. No to teda nejedu, paní. To vy nevíte, jak mi se v autobuse dělá špatně. Já pak nebudu těm lidem platit za čistírnu. Já pojedu vlakem, paní. Proto jsem tady, dejte mi jízdenku, já pojedu. Nemůžete, pane, vlakem. Bez jízdenky nemůžete. Lístek mám... Ale já si ho chci koupit, tady žmoulám peněženku už půl hodiny. Dejte mi lístek do pístku, místku, já jedu, paní. Nemáme si co povídat tady. Lístky nedává. Dává počítač. No, počítač. A počítač nedává, protože do frýtku, místku nemáme děrný štítky, pane. Poslechněte. Babino, proč vy tady takhle teda dřepíte? Abych vás správně informovala o situaci na trati Frýdek Místek, pane. Proto šťastnou cestu. Tam, kde se točí autobus, tam jednou jsem stál, když jeden mladý řidič na svou práci lál a povídal, že konečně už chtěl by mít klid, aby nemusel se za volantem jít. A dispečer té noci byl starý voda, který je starší než sám čas a povídá: hochu, jak dlouho už jezdíš s tou škatulí? Víš, hochu, já jezdil skoro už se vším. Mě už i popovický kozel na svém hřbetě nosil a ty tu pláčeš nad jednou nepodařenou jízdou. Víš, to povídám ti já. Řidič, ten tvrdý chleba má, řidič, ten musí umět šumět dopředu, jestli už je servis dohledu. Nesmí pustit myši k trabantu, jinak mu z něj zbyde jen půl vo.
volantu. Hojvý šťovík musí mít v lékárničce umělý dýchání, cvičit na svý babičce. V případě nouze vyjít auto na tyči a uhejbat, když jedou hasiči. Musíš znát volant, prsty, spojku a plyn, palce, písty a rychlostní skříň. Hladič, čerpadlo, diferenciál, sitič, karburátor, rozdělovač, kondenzátor, hlavu, ventily, baterie, stěrače, duše, pneumatiky, pera, tlumiče, šasí, svíčky, řídel a blok, ložiska, polosy, lanka, ojnice, rysky. Přerušovač to dobrý řidič zná, já vím, že řidič tvrdej chleba má. Milé děti, pokud se díváte nyní na televizi, vydržte prosím ještě chviličku. Pokud se nedíváte, poproste své rodiče, aby byli tak hodní a všechno, co uslyší, vám zapsali. V pravidelném dětském okénku pořadu Hop 2 3 jsme totiž pro vás připravili několik nových zajímavých her, které vás jistě upoutají a získají si vaši oblibu. A milé děti, nikde nezapomeňte zdůraznit, že autory her jsou Šimek a Grossman. První hra má název Dohoň vláček. Hra je vhodná pro mládež milující rychlý běh a vzrušení. Hráči se shromáždí na libovolném nádraží a podle jízdního řádu si vyhlédnou vhodný vlak. Začátečníci vlak nákladní, pokročilejší rychlík. 15 minut po odjezdu vlakové soupravy vyběhnou hráči závodníci. Kdo z nich vlak dohoní před cílovou stanicí, vyhrál a získává přezdívku Express. Pozor! Kdo z vás, děti, by se při předbíhání rychlíku strojvůdci vysmíval, bude okamžitě diskvalifikován. Tak tohle byla klasika mé generace. Zatímco naši rodiče uměli z paměti před scény Voskovce a Wericha, tak my jsme ve škole citovali Šimka a Grossmana. Jejich humor nás fascinoval stejně jako délka sukní Milušky Oborníkové. No, tam možná trošku víc, ale byl to fous. Šimek s Grossmanem se zabývali dopravou ve svém díle poměrně pečlivě a jejich slavné bonmoty, jako ten, tuším, že to bylo z povídky Moje první jízda tramvají, kde se praví, že řidič mínil, že není dost zabržděno a posypal nás trochu pískem, tak to jsou věty, které se mé generaci vryly hluboko do paměti. Ostatně ta doba skýtala spoustu nápadů. Vzpomínám si, že Ladislav Gerendáš přinesl tehdy do Ypsilonky nádherné souvětí, které znělo takto. Pokud bude při přepravní kontrole zjištěn cestující, který nezaplatil dovozné za věci podléhající placení dovozného, je povinen zaplatit dovozné a částku ve výši pětinásobku dovozného. Umím si představit, že jestli to za 500 let nějaký archeolog někde vyhrabe, že se možná bude domnívat, že jde o ukázku surrealistické poezie. Ale byl to ve skutečnosti sedmý článek přepravního řádu metra. V tomto pytli, v tomto sáčku jsou na malých kartičkách napsány problémy, které bychom chtěli vyřešit v programu. Moje ruka chmatálka už loví a vytahuje a nevytahuje. Slávku, zapomněl jsem se něco zeptat. Nic mě neříkej, zapomněl jsi se zeptat pana Šímy, zástupce Sasky, je-li všechno kolem slosování v pořádku. Ty se snad bázdil. Já jsem se zapomněl zeptat, jestli ty sám si nechceš vytáhnout první problém. Je to slavnostní chvilka. Tak chtěl by sem. No? Chtěl, vi? Chtěl, moc by sem chtěl. Tak to máš smůlu. První tám já. Moje ruka lovil kamš. Tak proč jsi se ptal, když mě k tomu nepustíš? No, kdyby si náhodou nechtěl, tak by jsem vypadal jako dobrá. Tak, vytahuju první problém. Nechceš si ho přečíst? Ne. Je to slavnostní chvilka? Nechci. Ale musíš. Tyhle písmena neznám. Takhle to taky nepřečtu. Co s tím? Otočím si to. Jízdní řád. No, takhle bych to přečet taky. To je můj problém, jízdní řád. Co pak nesouhlasí? Co pak souhlasí, ale nerozumím mu.
Tak se to nauč. To bych právě chtěl a veřejně, protože mám zjištěný, že plno lidí, kteří se nevyznají v jízdním řádu. To je, Jirko, úžasně složitá kniha, když se podívej. Podívej ty číslíčka, tady ty značky, no. Dva skřížený meče. Co? Tady nahoře, dva skřížený meče. Musíte být pěkná rodina. Vidíte dvěma meči doma? Jo, to je příbor. To jako znamená, vidlička, že nožej. Spolucestující si mají vzít vidličku a nůž do hlavy. Strojvůdce jede ze zabíjačky, bude hostina. To znamená, že revlachuje jídelní vůz. Dostaneš hlad, jdeš tam, objednáš si, zaplatíš a jdeš zpátky na svý místo. To jsem ale zklamaný, to nemusí inzerovat, restaurace, ten kousek housky, když vždycky v kupé vyžebrám. No a tady ty malinký číslička, co to znamená? No to je odjezd, vlak na Kolín odjíždí z nádraží Praha střed 7.51. To je tak důležitý odjezd a takhle malej. Stačí. A já jsem slabozrakej a překouknu se, vidím vlak jede v 7.54, přijdu tam a on nikde. Ten tam třeba ještě vůbec není. No jak to není, tam musí být ten úřední kniha, to musí souhlasit, já tam přijdu v 7.54, vlak tam není a kdo mi co dá? Co by ti kdo dával, to není chyba jízdního řádu, to je tvoje chyba. Nakonec, Lápku, to není taková tragédie, pojedeš dalším, na Kolín to jezdí každou hodinu, počkáš na nádraží, koupíš si noviny, bustíka, akorát musíš dávat pozor na zavazadla. Co bych dával pozor na zavazadla, nejsem nosič. No, sobě musíš dávat pozor na zavazadla. Proč bych si dával pozor na zavazadla? Aby tě nikdo neukradl. Proč by mě zrovna krad někdo zavazadla? Já nevím, proč se kradou kufry, já to nedělám, ale když si je nebudeš hlídat, tak o ně přijdeš. Jak o ně můžu přijít, když žádný nemám? Ty cestuješ jen tak halabala bez zavazadel. Samozřejmě, bez zavazadel. To nemáš s sebou ani pyžamo a kartáček na zuby? To myslíš, že jsem blázen, který jede do Kolína, vyleze z vlaku, veme si pyžamo a upumpí si čistí zuby? To ne, ale... Vlak už houká. Průvodčí už opustil z nádraží. Vlak už houká, místo nás naše kufry odváží. Nádraží Těšno, Malé Denisa, vchod, východ a třetí nástupiště. Tam stála ona, moje krásná Monia. Ještě mi chtěla zamávat, pak přišla ta červená placatá čepice, modré nebe nad hlavou a zelené dálky. Já už jsem svou Moniu, své žluté kuřátko, nikdy, nikdy neviděl. Nad hlavou nám září měsíc, tiše zní píseň poslední. Jižní kříž se ránem ztrácí. Nastává loučení, jsem váš. Hello, kam jedeš, tuváku? Nevím. Na New York? Nevím. Nebo na Nešvil? Nevím, mě stačí, když slyším, jak drncají pražce. Dudlaj. Už z rodnýho ranče nevidím komín a stát. Hej, už z rodnýho ranče nevidím komín a stát. Rychlý barvy pomeranče zviští na New York goodbye. Tak tahle bizarní věc, která odvezla Ivana Mládka, to byla, představte si, vládní drezína prezidenta Edvarda Beneše. A tímto noblesním dopravním prostředkem jsme také dojeli až na konečnou našeho dnešního pořadu. Ale ještě než zavřeme dveře televizního špajzu, dopřejme si dvě jednohubky v podání Vladimíra Menšíka a Jiřiny Bohdalové. To už za CK Rakouska nějaký statistik zjistil, že když se srazí vlaky, vždycky to nejvíc odnese ten poslední vagon a doporučil, aby ho vůbec nepřipojovali.
To takhle jistý mladík nastoupil do rychlíku a přistoupil do kupé, kde seděla velice půvabná dívka. Tak chvíli na ní zálibně hleděl a povídá, po chvíli povídá, slečno, můžu vědět, odkud jedete? A ona pá, jistě z Brna. Já jsem totiž lékařka a měli jsme tam mezinárodní sexuologické sympózium. A on pá, to je velice zajímavé a mohu vědět, na jaké téma to bylo. A ona pá, jistě, zjišťujeme, který národ disponuje nejlepšími milenci. A on pá, no to je ještě zajímavější. A k jakému závěru jste, prosím, došli? A ona povídám tak, že nejlepší milenci jsou Maďaři a Indiáni. A on pá, promiňte, my si tady takhle povídáme, a já jsem se ještě ani nepředstavil. Ištván Vinetů.